Ta by měla být nakrájena správným úhlem, měla by mít správnou šířku, teďka půlka chlebíčku, bobeky se namaže klasickým tradičním bramborovým salátem českým a půlka másla. Chlebíček umýváme zásadně šunku od kosti, která patří na půlku chlebíčku, je na paltrka a dále tam patří uherský salám, který krásně stočíme do roliček a vytvoříme vlastně ozdobu toho chlebíčku. Nakládanou kyselou okvorku. Se lehce pokrájíme na jedné straně a uděláme nějaký rýřek. Můžeme rozdobit rajčetem. Papkerťácký chlebíček. A máme hotové. Tady muž je přes 100 let. A má furt stejnou ozdobu. A dodržená tradiční receptura Jana Paukerta.